Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si v počítači můžete vytvořit vlastní HTML soubor, například pro vaší webovou stránku. Takže jako první věc v hlavním panelu našeho systému klikneme na tlačítko Start, zobrazí se nám podmenu a zde do kolonky pro vyhledávání napíšeme poznámkový blok. Tímto nám jsou zobrazeny výsledky vyhledávání a zde spustíme tuto položku. Pustí se nám poznámkový blok v našem počítači, do tohoto poznámkového bloku tedy vložíme kód pro naší stránku a pokud toto máme, v horním menu klikneme na položku soubor. Zobrazí se nám podmenu a následně vybereme možnost uložit jako. Tímto se nám zobrazí průzkumník objektů v našem počítači. Zde u položky název souboru zadáme jméno a následně přidáme příponu .html. Pokud toto máme, tak u položky uložit jako typ rozklikneme výběrové pole a zvolíme možnost všechny soubory. Následně klikneme na tlačítko uložit. Tímto, jak můžete vidět, je pomalé chvilce vše hotovo a náš HTML soubor byl úspěšně vytvořen. Nyní tento HTML soubor už můžeme bez problému otevřít. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.